13. května se konala v prostorách klášterecké radnice výtvarná výstava všech kláštereckých mateřských škol, jak to vidí děti. Konala se již po šesté na téma Příroda čaruje. Obrázky kreslili a vyráběli děti předškolního věku ze všech kláštereckých mateřských škol. U jablíček, duha, stonožka, bruslička a sluníčko. Výstavu slavnostně zahájili děti z mateřské školy Stonožka, které svými písničkami přinesly jaro i do budovy radnice. Překrásné a zajímavé obrázky si můžete prohlédnout po celý měsíc květen až do poloviny měsíce června. Všechny vítám na klášterecké výtvarné výstavě všech kláštereckých mateřských škol. Letos je to již po šesté a naše výstava nese název Jak to vidí děti a bylo to na téma Příroda čaruje. Všude po lese něco děje se, la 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 la. Vždy padají, ptáci zpívají, la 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 la. Vidím houbičky, měné hlavičky, la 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 la. Korova se zatahuje, velkou kousku přitahuje. Co to slyším, co to je, co to tady buduje. Kapi, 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 kap, už je tady černý mrak. A je to moc důležité podívat se na ten svět i jinak. A jsem moc rád, že u nás v Klášterci a i u nás městský úřad to takhle obrovsky rozzářilo teď na jaře a sluníčko nám krásně svítí, takže to je moc velká paráda. Děkuji ještě moc, děkuji všem zástupkyním, ředitelce za úžasnou výstavu. Díky moc.